Městské muzeum v Mimoni je nejen výstavní síní a koncertním sálem, ale zároveň slouží k setkávání různých společenství. Tentokrát se tu sešli členové společenství historie Mimoňeralska a okolí k posezení nad dobovými fotografiemi a rozloučení s rokem 2013. Pan Luboš Hynek a Jan Tér měli pro příchozí malé překvapení. Přinesli ukázky svého modelářského umění. Za malou chvíli začne v Městském muzeu předvánoční setkání společenství historie Mimoně, Ralska a okolí. Paní Špačková, co je dnes na programu? Společenství historie Mimoně, Ralska a okolí tradičně pořádá pro své členy a nejenom pro své členy předvánoční posezení v muzeu. Na programu bude nejdříve nám zahrají koledy, zase taky už tradičně, žáci z Lidové školy umění. A potom pan Honz bude promítat staré dobové fotografie, dokumenty a snad i betlémy jsou slíbený. Dnešní den, chtěla jsem ještě tady připomenout, dnešní den 12.12. je taky den vánoční hvězdy, kdy se má nosit něco červeného a měla by se darovat květina, která napomáhá k uvolnění vztahů, napětí. Myslím, že každého ta květina vánoční hvězda potěší. Bude ještě do konce roku pořádána nějaká akce vaším společenstvím? Ano, bude to Betlémské světlo v Náhlově, bude to 21.12. ve 14 hodin, kdy skauti rozvážejí vlaky po republice Betlémské světlo a dorazí i teda do téhle zapadlé vesničky Náhlov. Každý si bude mít možnost ve svých donesených nádobách odnést světlo, připálit si a odnést světlo a opatrovat ho v době vánoční. Je to takové posezení s přáteli, kdy se v obnovené kapličce, opravené kapličce bude stavět betlém, hliněný starý betlém. Zveme všechny, přijďte. Jaké plány má společenství historie pro rok 2014? Plány na příští rok začneme valnou hromadou v březnu, kdy teda oslavíme 10. výročí vzniku, kdy máme teda v plánu, že na památku vysadíme někde nějaký strom. A vlastně se tam bude i rozebírat to, jestli budeme vůbec pokračovat dál a jak budeme pokračovat. Jestli budeme pokračovat, tak začneme tím, že bude velikonoční vycházka po Mimoni. Je to taky tradiční. Tradiční je to, když už je to po druhý, po třetí, tak už se z toho stává tradice, takže tradiční velikonoční vycházka, svatodušní vycházka, ta většinou bývá po Hradčanském okolí, pak to už bude zase tradiční Náhlov, výstup na Ralsko, to už bude 11. ročník a zase už jsme v tom prosinci. A ještě bych chtěla upozornit teda, že každý měsíc pořádáme výjížďky do prostoru, kdy s námi jezdí vždycky někdo z té zaniklé obce, který vysvětlí, kde co bylo. Je to doprovázané pohledama, fotkama dobovýma. Takže a informace jsou na našich webových stránkách anebo výlepových plochách.